Vážení svatebčané, dovolte, abych vás uvítala na půdě Národního výboru, kam jste se dostavili, abyste společně uzavřeli sňatek a vykročili na další životní pouť jako manželé. I když už spolu žijete přes 40 let, je o to krásnější, že jste se rozhodli uzavřít sňatek podle zákona. Vychovali jste mezi tím republice děti, vnoučata i pravnoučata. Za to vám patří dík nás všech. A proto vám do nového společného života přeji mnoho dalších. A další, prosím. Dobrý den. Prosím. Děkuju. Děkuji. Tak co pak nás trápí? Manžel, pane doktore. Manžel? Čím? No, jak bych vám to řekla. Víte, pane doktore, on je totiž hrozně na peníze. Můžete mi to nějak blíž vysvětlit, paní... Králová. Paní Králová. Ano. Víte, pane doktore, manžel pracuje jako strojní zámečník. Já neříkám, je to docela hodný člověk, pracovitý. Ale poslední dobou mě dost zanedbává. Jak to souvisí s těmi penězi? To máte tak, pane doktore. Nejdřív šetřil na auto. To si vzal nějaké vedlejší zaměstnání a skoro vůbec nebyl doma. Teď zase staví chatu v Pišelí. V pátek odpoledne odjíždí, v neděli večer se vrací a... tak se zase nevidíme. No jak to? Vy tam nejezdíte s ním? Ne. Proč? Tu chatu v Pišelích jste si snad přála taky, ne? No. To ano, pane doktore, ale víte, mě nebaví míchat maltu nebo nosit prkna. To pro mě není. Rozumím. A co všední dny? U nás jsou všechny dny všední. Oba chodíme do práce, manžel dělá noční směny a tak jsem zase večer sama. Děti máte? A jak, prosím vás, pane doktore. Vidíme se s manželem akorát v neděli večer a to se vrací z těch Pišel tak utahanej, že hned usne jako kláda. Ano, to chápu, promiňte. No ale to všecko se dá nějak zařídit, ne? To teda nevím, pane doktore. Podívejte se, v každém manželství se musí v něčem slevit. Vy jste také v něčem slevoval, pane doktore? Paní Králová, já předpokládám, že jste sem přišla řešit své manželské problémy a ne moje. Promiňte. Pokud byste ovšem trvala na odpovědi, tak ku příkladu my se svojí ženou spolu nebydlíme. Jak to? No nebydlíme. Máme nevyhovující byt čtvrté kategorie, marně se snažíme o výměnu. Já nemám kuchyň, v bytě mé ženy se zase nedá zatopit. Tak to aspoň střídáme. U mě se někdy ohřejeme, u ní se někdy najíme, vidíte, jde to taky. No, dobře, ale co tedy radíte mě? No, myslím, že bude nejlepší, když si s vaším manželem promluvím. Ejzrová, no prosím tebe, kde seš? Je 6:30, já tady na tebe čekám z večeří. No seš normální. No dneska se přece řeklo jasně, že ty večeříš u mě. No to si zase poplet. Ale to jako vždycky. Ty mě prostě nikdy neposloucháš. Ty mě neposloucháš. Řeklo se přece jasně, že se bude dneska u mě, že mám zatopit a že se půjde někam na večeři. Co? Ne, tak hele, podívej se. Najez se a přijeď ke mně, u mě aspoň teplo. No a mě zase nebaví život. Kvůli bytu se vůbec nevidíme, děti nemáme, já tady mrznu a... Cože? Kam jdeš? Do jaký fabriky? A teď večer? No prosím, no prosím. Když je ti ta tvá manželská poradna milejší jak já, prosím. Vašku! Co je? Vašku, dej si pohov. Volali z vrátnice, že prej tam máš nějakou návštěvu. Jsou teď večí. A koho? To nevím. Kdo to může být? Já jsem Kajzer. Král, těší mě.
Neposadíme se do hovorny, jestli máte chvilku čas. No prosím, jistě. Co mu může chtít? No co? Král je vyznamenaný pracovník, tak to asi bude některý od novin. A nebo z televize? Ne, z manželské porady. Byla za mnou totiž vaše paní. A je. No to si dovedu představit, co vám asi nakukala. No tak trošku si stěžovala, že se cítí sama, že máte málo času. A že to všechno bylo kvůli ní, to vám neříkala. Jak to? Jo, děkuji. Prosím. Pane doktore, to je právě ono. Nejdřív žena porád mluvila o autě, pak zase tchyně začala rejpat, že má dneska každej chatu. Takže jste začal stavět. No to mě zvejbalo. Pane doktore, kdybyste věděl, co jsem se na té chatě nabudil. No schválně, přijďte se tam podívat. No, podívejte se. Já to všecko chápu, pane králu, ale na druhé straně zase jaksi manželské soužití a taková určitá harmonie, a to je snad důležitější než chata, ne? Ale to ano. No a co bych měl, pane doktore, podle vás? Udělat? No. No, já si myslím, že nejlepší bude, když za mnou přijdete do poradny. No a my dva už spolu něco vymyslíme. Dobrý den, paní Kajzrová. Dobrý den, paní Lomkoc. Už jste tady dlouho nebyla. Ano, tak to víte pořád v jednom kole. Dneska pro mě nic nemáte, co? Myslím, že tam něco je. Ne! Hned to bude. Ale já už stejně ničemu nevěřím. Za ten rok, co sem chodíte, už tomu pomalu taky moc nevěřím. No, jo. Vážení, na váš inzerát odpovídám, že bych o vaše dva ctěné byty měl zájem, nabízím 2+1, druhé kategorie a tak dále. Určitě se dohodneme. Určitě. Jak píše o dohodě, tak to určitě bude chtít nejméně 10 000. Kéž by je chtěl. Manželská poradna, doktor Kajzer. Nazdar, Evičko. Cože? 2 pokoje kuchyň? Fakt? Dneska večer, že přijde? No ne, to se neboj, já nic nepopletu. No tak pápa, ahoj. Také pro baby? Bytové to. No tak pokračujte, paní Králová. Tak abych vám to dopověděla, pane doktore. Zkrátka, pane doktore. Ano. Zkrátka, udělal jste na manžela ohromný dojem. Opravdu. Opravdu. Představte si, že si ty noční směny přehodil na odpolední, takže večer už je zase doma. Takže na tu chatu teď jezdíte s ním. Ale ne. Manžel říkal, že už to bude brzy hotové a že mě chce překvapit. No a co kdybyste pro změnu zase jednou překvapila vy jeho? Já a čím? Dejme tomu tak. Podívejte se. Řekněte mu, ať vám dá plány té chaty. A teďkon vy v duchu začněte ve volných chvílích, přes soboty, přes neděle, začněte si tu chatu jako zařizovat. Tady bude válenda, tady budou křesla, tady bude stůl, židle, z těch látek uděláme záclony a tak dále. Prostě projevíte trochu zájmu. Víte, co tím myslím? No, totiž zkusit bych to mohla, že ano? No jo, jenom, že já neumím malovat. Ahoj, jseš tu? No jo, podej mi smeták. To je hrozný, jaký ty máš v přecíně binec. Kdy má přijít? Po každou chvíli. Tady máš kladívko, tady skobičku a přivěš ten obraz. Jo. Dělej. Ne, chlebíčky, humr, šunka. To je pro mě? Položit. Položit, to je pro něj, ten obraz. Obraz, no. Vím. Je. Ta plíseň se rozlejzá čím dál rychlejc. To je paráda. To by člověk neřekl, k čemu může být takovej impresionismus někdy dobrý. Máš to? Jo, pojď sem. No, podívej se. Něco